Ahoj lidi, já jsem Max Green, reakce většinou netočím a dneska jsem donucený to natočit. Jeden sledovaný youtuber, který se říká Sibizan, reagoval na jeden zápas Clash of the Stars 4 na tiskovou konferenci a nazval to extrémní zklamání, kde mě osobně neurazil, ale něco řekl o mně. Teďka si to právě poslechněte. Každopádně jo, Max Green, ten mi posílal hlasovky non-stop. Jak to říčili ve videu, že prej jsem údajně předposílal mu non-stop hlasovky, což je lež, a já vám právě ukážu důkaz. Já jsem mu vůbec ani hlasovky neposílal. Toto video dělám proto, abyste si uvědomili, že nemáte věřit, co je na internetu, a ten zakuklenec, co dělal na mě tu reakci, tak to dělá pro sledovanost. Takže mě hezky a čau. Dnešní trénink. Patrik má 100 kilo, Max ho schodí na zem. Tyjo, teď se tady perou na zemi spolu, přetahujou se. Tyjo, to je zajímavý boj. Tyjo, ho škrtí. Žralok je v kravatě. Jeď. Matouč, já tě rozjebu, kurva!